Chtěli jste to? Máte to mít. Dámy a pánové, vítám vás u druhého videa ze 60 Seconds Riotomized. Ahoj, ahoj. Minule jsme uspěli za Dolores, takže dneska si dáme samozřejmě celou apokalypsu s Tedíkem. Zvládli jsme Little Boye, ale já si myslím, že kdyby to bylo Fatman, tak že neuspějeme. Každopádně Fatmana si dáme, protože proč ne? Protože teď jsem určitě schopný zvládnout celou jadernou apokalypsu jenom za míň času a míň věc má v krytu. Takže tady je příručka rádio, to se hodí. Tamhle je sekera, tamhle jsou checkers. OK, to bylo rychlý. Takže příručka, rádio, pojď. Vezmeme, že sekera je z této strany. Tak jo, máme, dobrý, zatím dobrý. Super, vezmeme Timmyho. Tady vezmeme vodu, ta se hodí totiž. A nějakou polívku, potřebujeme jídlo, potřebujeme ženu proto, protože potřebujeme aspoň jednoho dospělého. Vezmeme masku, vezmeme vodu. Ještě mapu by se hodil, ten kufřík by se sakra hodil. A ještě tady je pistole nemůžu vzít. Mapu můžu vzít, dobrý. Tak, pojďme. Pistole, baterka. Ale mám dobrý čas zatím dobrý. Lékárnička a Mary Jane nemůžu vzít, tak vezmu spray a vezmu vodu, ta je totiž důležitá. Mám ještě čas na něco, no ani moc ne, vezmu jednu polívku. No, nevezmu ani jednu polívku, radši. Jdem, zvládnem to. Jak se omlouvám, pokud slyšíte kostelní zvony v pozadí, protože prostě nemůžu si vybrat, kdy budou kostelní zvony zvonit. To neovlivním. Takže máme tři členy domácnosti, máme zbraň, sekeru, kufřík, rádio, to nejdůležitější máme masku, máme jen jednu polívku, takže musíme někoho poslat pryč. Našli jsme tu checkers a harmoniku, ale nemáme jídlo. Dvě dobrý, tak jako není to tak hrozný, ale potřebujeme jídlo. Dneska se nestalo nic zajímavého, akorát jsme se teda uvelebili v našem krytu. To je první den a teď už vypadá takhle blbě. Ty mi si vede dobře, pošlem někoho na expedici, nikomu nic dávat nemusíme. Ne, neotevřem, no i když je to druhý den, tak to možná bude Mary Jane. Dožili jsme se dalšího dne, takže to asi Mary Jane byla, nebo taky ne. Jej, dostali jsme dvě vody, nice. Dolores onemocnila, to bylo rychlý. To bylo hodně rychlý, takže a já jí zase nechci dávat lékárničku, protože když by přišel Hafan, tak Hafana potřebujeme vylečit. No. Dostaneš baterku počkat, já to tady vrátím a pošleme tě sem. Takže teďka dostaneš i mapu. Bude mít mapu, plynovou masku a baterku, což by mělo Timmymu dát velkou šanci přežít. Byl mít hlad? Možná, ty tady to vypadá prázdně teďka. OK. Dehydratování jsou oba dva, takže jim dáme vodu. Vody máme dost. Tak pustíme rádio, jako proč ne? Doufám, že ho nerozbijou ti kreténi. Dobrý, nerozbili. Je fajn. Udrželi si příčetnost aspoň. Nejsou žízniví, což je fajn, teďka jim se jim nic neděje, ty mi je fuč, Mary Jane nemáme. Máme docela dost věcí furt ještě, takže ne, nepustíme je dovnitř, nebudou nám brát věci. Ještě by nám sebrali pušku, nebo sekeru, nebo něco. Ty mi se ještě furt nevrátil, venku je furt radiace, takže nic moc.
Ted si vede dobře, Dolores má dobrou náladu, to je fajné, to je moc dobře, zatím nemuseli jíst. Karty nemáme, takže nemůžeme získat další dvě vody. Se nedá nic dělat, s tím prostě musíme počítat. Už máme 7. den, to bylo rychlý. To je fakt hodně rychlý. Jo, takže oni se potřebují najíst a napít oba, co? Nemáme moc zásob, ok. Pair of animal eyes flash in the darkness. Teď by se nám hodila baterka, protože to by byl pesan. I když možná, že ne, to je možná jsou brouci, jo. Alebo jsme tím odlákali psa, to je taky možný. Timmy má strašný účes a jídle jinak je v pohodě. Vrátil se s mapou. Ne, mapa je rozbitá, sakra. Vrátil se s funkční maskou a baterkou, to je dobře. Dostali jsme dvě vody, dvě jídla. Náboje, ale rozbil kufřík a zrušil mapu. No ty vole, kamaráde. Jo, můžeme někoho poslat ven, tak můžeme tam poslat Dolores. Další den. No. Timmy si stále neodpočinul. Dolores je v pohodě, Timmy potřebuje, jo, najíst, napít, jasný. Takže Dolores půjde ven a jenom s maskou, protože stejně nemáme kufřík, protože ho ten Timmy rozbil. Třem s někým navázat kontakt. Máme funkční rádio, což je dobrý. Máme náboje do zbraně. Timmy by pořád ještě měl jíst, ok, jako může, no. No music, make work again, ne. Nebudete se hrabat v rádiu. To je blbý, zničíte ho. Když teď vypadá v pohodě, zatím se nikdo nezbláznil, Timmy je pořád trochu hladovej. Teď je taky trošičku hladovej a dehydrovaný, ano, nedehydratovaný, on je jenom dehydrovaný. On žil na dehydrované vodě. OK, máme dost vody, takže můžeme to vyměnit za na doplnění lékárničky. Protože to se hodí, lékárnička se hodí, oni nám nedoplnili tu lékárničku. OK. Timmy si stále neodpočinul, ale už není hladový. A teď hlavně není hladový a žíznivý, ale Timmy se potřebuje napít, OK. A můžeme něco opravit? Nebo ne, máme tady spoustu zdálných příbuzných. Nemáme foto. Můžeme udělat fotky do Boy Scoutky, to by bylo fajn. Nebo z Boy Scoutky vzít, tak? To je to, co jsem chtěl říct. Tak. Co nového dneska? Tyjo, ta mapa vypadá hrozně zvláštně takhle. Jakože vážně, vypadá hrozně divně. Jak je tím oranžovým, tak co je teda dneska nového? Jo, super, nějaký křížovky. Ty mi si stále ještě neodpočinul. Ty, kámo, odpočívej. Zelená věc, Boy Scoutka. Nevím, co to udělá, ale rozhodně to nepijte, nejeste. Doufám, že nezmutujou. A Dolores se vrátila. Okej, co má? Zrušila masku, ale to nevadí. Dvě vody. Já jsem to doufal v jídlo. Ještě Ted nebyl venku. Takže ano, můžeme poslat teda. O, super. Kontaktujeme armádu. Důležitá věc. Velice důležitá. 15. den, teď už by radiace neměla být tak silná. Počkat, co se teda stalo? Jo. Budou tu brzy, to je dobře. Jak se dá tom? Žíznivá a hladová, ok. A teď dík dehydratace, ok, dostane vodu, než půjde. A vezme si... To já nevím. On si vezme sekeru. Teď dík si vezme sekeru a půjde ven.
Teď už by ten radioaktivní spad neměl být tak hrozný, takže by se neměl vrátit nemocný úplně. Tim je v pohodě, najednou. Dolores je pořád unavená, OK. A potřebuje se najíst. Fajn, máme málo zásob. Tak si budete hrát na postapokalyptickou sněhurku, když vám to udělá dobře. OK, máme tady broučka. Jo, brouci se hýbají do rytmu, nice. Nic nového s Timim. Ty se potřebuješ najíst, která už máme málo. OK. Radiokontakt s lidma zvenčí, to je dobrý. Někdo klepe. Brouček je to zatím furt. Radioaktivní. Dolores si odpočinula. Dolores by se měla napít, OK. Co Timmy? Timmy by se taky měla pít. Kdo by měl jít ven? No Timmy. Timmy! South Park reference. Nehleďte na to. Timmy by se měl najíst, ale dokávat je jenom hladové, nemá starvation, tak je to v pohodě. Bug spray, uděláme si z toho lékárničku. To je dobrý nápad. Takže zatím přežíváme 20 dní, to je OK. Oba jsou v pohodě a máme funkční lékárničku, takže nemáme bug spray, mě až tak netrápí. Oba jsou v pohodě, Timmy mu dáme teda najíst. Teleskop, Adrestite of the Street. Jo, klidně se může dívat na oblohu. To znělo jako krysa. Máme tady furt broučky, OK. Timmy je žíznivej a má vlasy jak, no, hodně zajímavý. Tak pití dostanete. OK, ty dostaneš všechno. Teď se snad vrátí, jo, zahrajem si na tu foukací harmoniku, třeba se náma zapaří. Ti broučci a sofuč, super, sofuč. Máme jedno jídlo a jednu vodu, nice. To se hodilo. Asi jsme přišli od teda ovšem, to vypadá. Nemáme dost jídla na to, abychom dávali cizincům jídlo. No tak teď se vrátil. Teď vypadá strašně. Ale není nemocný, to je důležitý. Úspěšně se vrátil. Naši přátelé, jo, naši, jo, takže jsme bychom dostali kočku. Máme zámek, máme dvě vody, ale přišli jsme o sekeru. Nemáme furt jídlo. Ty mi půjde ven. Okej, ne, nepůjdete se podívat do díry, protože jak půjdete do díry, tak se vám udělá blbě, nebo něco se stane a chcípnete. Nechcípejte. Vážně, nechcípejte. Teď je hladovej. Ale jinak v pohodě. Dolores trochu žízní, Dolores Timmy jsou žízniví. Timmy půjde ven a dostane baterku. A doufám, že mezi tím nás nekontaktuje armáda s tím, abychom jim ukázali místo, no. Když my nemáme funkční mapu, takže bychom první měli bychom potřebovali opravit tu mapu. Ted je pořád ještě hladovej, tyjo, za chvilku nám dojdou všechny polívky. Oh shit. Nemůžeme získat žádný vybavení navíc, to je škoda, to je škoda. Nám se fakt hodily ty zásoby. Jo, řeší teďka tam registrační značku, že na tom autě, kterým bychom jeli, nebyla. Nevím se dívat, co je v kufříku. Kufříky jsou špatná věc. OK, armáda nás kontaktuje. To je dobrý, dobrý. Ted je pořád unavený, měl by si odpočinout. Ted vypadá, že je ještě jednou nohou v hrobě, měl by se napít.
není jednou novou v hrobě, ale tady slečna Dolores, paní, je hladová žíznivá, takže dochází nám velmi rychle. No, nemáme mapu. Potřebovali bychom opravit mapu, potřebujeme event na Boy Scoutku na opravu mapy. Jinak jsme totiž v řiti. Jsou unavení, no. Teď si odpočinul a už není žíznivý, hurá. Ale Dolores je hladová. Furt nemáme mapu. Prosím, ty měj, že máme mapu. Nemáme mapu. Vypadáš nemocně. Vrátí se čas od času, super, to je fajn. Dobrý, vrátil se, přinesli jednu vodu, my chcípneme na hlad. A máme karty, super. Máme karty, to jsme potřebovali. Nemáme jídlo. Pošleme je ven, uděláme si z Boy Scoutky nějaký dort, nebo co to bylo. To je fajn. OK, je vyléčený, ale pořád je hladový a unavený. Vodu potřebujete, tak vodu dostanete. Je hladový, ale pro ty my ho nic nemáme. Kdyby měl jít ven, no tak Dolores pošleme. Pošleme ji zase. Jo, baterka je rozbitá. Tak ji pošleme s prázdnýma rukama, jako co mám dělat, já nic pro ní nemám. Nic zajímavého. Poslat ji ven s vodou je kravina. 31. den na normální obtížnost, to není špatný, potřebujeme všechno opravit, ale nemáme žádný eventy na to. Hladovej, unavenej, no. Na to taky nemáme žádný event. Ty mi umře na hlad, jakože to už, tím už počítám, pokud se Dolores včas nevrátí, tak ty mi umře na hlad. Zatím nic zajímavého. OK, druhé dveře, kam to vede, měli bychom se tam podívat, tak vemte pušku, doufám, že... Au, střílelo se. Dobrý, jako jim nic není evidentně, to je fajn, že se nezranili. Místnost byla prázdná a nic jsme netrefili, super. Ty lidi, jste vážně dobří. Jako klobouk dolů, střílet a nic netrefit. OK, něco je z ventilací, tak se podívejte s Boy Scoutkou. Boy Scoutka je dobrá věc, aspoň. Hej, teď je nemocnej, hurá. OK, neměl jsem tam nikoho posílat. Můžu jim dát akorát vodu a doufat, že se Dolores vrátí. OK, dostane karty a budeme mít polívku, yes. Potřebujem. Byl dobrý obchod. Můžete se najíst, vy bando. Potřebujeme dát něco na čtení, no tak Boy Scoutku bude číst mi. Vrátila se Dolores, je v pohodě. A jenom unavená, dobrý. Už jsou nemocní dva. Fuck. Máme dvě polívky! A lékárničku! Dáme jim zásoby. Takže pošleme teda. Ne, nebudeme útočit na školáky, to se nám vymstí, budeme mít bad karmu. Teda můžeme poslat ven, protože teďka bude akorát zarostlej, ale chudák Timmy je na tom špatně. Takže ten nic nedostane, i když je trošku hladovej. Když je hladová, tak dostaneš jídlo, ty dostaneš tak jídlo. Ted půjde ven a nic nebude mít, protože nic nemáme už. Máme sekeru, teoreticky mohli jít se sekerou. Ale zase nám ještě může hodit, jestli nás zautočí banditi, i když máme zámek, to je dobrý. Ty mi bys měl jíst, tak yes. Znám, dochází věci. Furt nemáme funkční mapu, nemůžeme ani použít dvojčata, ani použít armádu. Nemůžeme nic, protože nemáme... Oh, ty mi se uzdravil. Nemáme tu pitomou mapu, potřebujeme event na tu mapu.
Ty se potřebuješ napít, ty jsi v pohodě, překvapivě. OK. Odpovědět na otázku týpka, který žil kdysi ve městě, by nemusel být špatný. Netuším, co se stane. OK, rádio zase hrálo. Dolores si odpočinula, fajné. Oba to jsou v pohodě, ale furt nemáme mapu. OK, další hlášení. U nás nikdo nezachrání, když nebude mít mapu. Takže ty mi se potřebuje napít. No ale jinak v pohodě. Dobře, zkuste naladit signál, doufám, že to rádio nerozbijete, vy kreténi. Rádio vypadá funkčně. Všude jsou ty polívky. OK, někdo tady, že... Ty, jo, dali nám rady, jak přežít další expedici. To je fajn, vzhledem k tomu, že mezi tím máme na expedici ptýpka. Nemáme ani celou plechovku na to, abychom získali kočku, takže to je taky k ničemu. Teď se vrátil. Doufám, že není nemocnej. Ne, jenom unavenej a celý oranžovej. Okej. Máme dvě polívky, nice. Dvě vody a kufřík! No ty vole. Pošleme Timmyho ven. A měly by tam být polívky, jako když přijdem o Timmyho, nic se nestane ještě furt. I když by to byla škoda, protože Timmy je dobrý na hledání těch věcí, ale nemá baterku, to je nejefektivnější. Máme masku, kterou nepotřebujeme. No, jak jsou jenom žízniví, tak je to v pohodě, ale když jsou žízniví a hladoví, tak nemáme dost vody, no. Tak bude Timmy a budeme doufat, že Timmy nechcípne. A vrátí se s věcma. 45. den potřebujeme mapu. To je to, co teď potřebujeme nejít. Potřebujeme event na tu mapu. Teď dík má furt ještě hlad. Dolores je žíznivá. Ven by měla jít Dolores, protože je v pohodě na rozdíl od Edika. Někdo nás klepe. Dolores je v pohodě. Akorát má válečný znaky. Ted je... Unavený, ale vypadá, že je v pohodě, akorát si potřeba odpočinout. Máme jeden bug spray, jako zatím to není tak strašný. OK, dáme jim vodu. Protože prostě proč ne, jako vody máme relativně dost. Vodu na rozdíl od polívky můžeme rozdávat. Už nám chybí jenom opravit tu mapu a třeba získat baterku, to bylo dobrý. Minus jedna voda, oni se vrátí a pomůžou nám, to vím. Ty se žíznívej, ty máš hlad. OK, útočí nám na naše věci, tak vezmem sekeru. Nechcem přijít o jídlo, protože jídlo máme málo. OK, zdá se, že jsme to zachránili. Žíznivá, mapu furt nemáme, no. Třeba mapu. Timmy by mohl přinést mapu. Timmy je zpátky jen nemocnej. Again. OK, máme lékárničku, vodu. To nepotřebujeme úplně, jsem doufal v jídlo a třeba i v tu mapu. Jediný, koho můžeme poslat ven, je Dolores. OK. Vody máme dost, to můžeme teoreticky jako obětovat takhle ty 50 dní na normální obtížnost, to není špatný. Dolores je v pohodě, Timmy je taky v pohodě, on už, no jasně, my jsme ho vyléčili vlastně. Akrát je hladovej. Jsi žíznivej, dobře. Dolores půjde ven, furt nemáme baterku, takže nic. Nic dalšího zajímavého, za to máme úplně k ničemu plynovou masku. No, teď dík už je v pohodě. OK, teď dík je v pohodě, odpočinul si. Když hladovej, ty mi zase přijdem o zásoby. OK. Nebudem
okrádat ostatní. Jako jo, nemáme žádný jídlo, ale neznamená, že máme okrádat ostatní. Potřebujeme tu mapu. Prosím. Ano, okrádání není dobrý, jak tam psali. Okrádání not good. Not good. OK. Ne, nebudeme posílat tým honinkám toto. A byl to jasný odkaz na 60 parsecs teďka, který snad brzo dáme, tým honinkám vyhazovat fakt nebudeme. Žádná sovětská propaganda, ty. Zvlášť když jsme teďka ve stavu, kdy nám je jedno, kdo nám pomůže. Zas mapou, nemáme furt mapu. Já chci mapu. 54. den. 54krát jsme viděli zápisky. Dolores je venku, my nemáme jídlo. OK. Trader interested in ammunition, tak jako jeden výstřel z pušky snad máme furt, i když mu dáme munici. Co nám dal? Polívku nám dal za munici? OK. To byl jako, pro nás je to momentálně dobrý obchod. Protože my nemáme moc. OK. Jo, takže na to, abychom se umyli, tak se hodili ty náboje, ale teďka jsme použili plynovou masku, aby to nikdo necítil. Ten smrad z těch lidí. Jseš jenom žíznivej lehce. OK. Secret signal. Fajn. Boy Scoutka. Byl snad dobrý event. Ale pořád opravilo nám to mapu. Nebo nám přinesla Dolores mapu. Hurá! Máme vodu, máme mapu, máme karty. Jsme na tom dobře, jediný co nemáme je baterka. Akorát, že problém je v tom, že za chvilku nám zase dojde pití. Zase někoho pošlem ven. OK, zkusíme zase naladit rádio. Teď by se hodilo ten event na tu mapu konečně nějaký. Je mi jedno který, rozbili jsme rádio. Jo. To je nepříjemný. Ty mi půjde ven. Nebo ne, teď půjde ven se. Jo, máme počkat. Tak to počkat. Mapu si nechám, pošlu Timiho, ale máme kufřík. A on půjde se sekerou. Mapu ne. Dobře, tak ho pošleme jenom se sekerou, protože brát se sebou ten kufřík je k ničemu. By se hodil jen kdyby potřeboval tu plynovou masku, jenže to už nepotřebuje. Žíznivý. Hladová, no tak to by použil jídlo nemůžu dát. Rádio nemáme a nemáme ani baterku, tak můžeme použít leda tu masku. Ještě jsme ji opravili. OK, už je starving. Ne, pořád je hladová, dobrý, ještě dobrý. Nebudem otevírat ve jménu svobody. Buď to by nás zabili nebo okradli. Je 61. den na Fatmana. Není vůbec špatný, to není vůbec špatný. Akorát, že nám fakt dochází jídlo, no. Tady jenom hungry. Raiders, tak to v tom případě si dáme zámek. No si nám rozbiju zámek, ale jeden den přežijem prostě bez bandity. Což je super. Snad se dlouho nevrátí, měli by se napít. Jo, dehydratace. Vody máme dost, vodu můžeme dokonce dát někomu nebo vyměnit za to něco. Ale nemáme jídlo. To nám teďka chybí. That's the one thing that we need. Zatím jsou hladoví. OK, UFO burger nebo co si? Já doufám, že mi fakt neumřou na hlad, nebo že se třeba Timmy vrátí ještě. Přišli jsme o Timmyho.
Skvělý. Nemáme jídlo? A přišli jsme o ty myho. To jo, super, můžeme ji poslat konečně někam, třeba za to něco dostanem. Dolores poslat ven je asi dobrý nápad. Jelikož ona je hladová. Nemáme vodu. Nemáme jídlo, takže pošleme prostě ven Dolores. Když jsme přišli o to, tak nic nebudeš mít. No buď to tam umře, anebo ne. Nic horšího se nestane. Byl nám jenom Zed, který vypadá teda jako, že zažil lepší časy. Časy, kdy měl i vlasy. Rádio za boyscoutku, to je blbej, ale checkers za checkers náboje, to není tak špatný. Máme jenom vodu. Tak jo, pošlem teda ven. Buď to bude konec, anebo ne. Ještě jsme přežili. Den 73. A my jsme umřeli. Přišli jsme o teda, přišli jsme o Dolores. Kedy? Juperišt. To se úplně nepovedlo. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní díl 60 Seconds Reatomized líbil a budu se na vás těšit u dalšího pokusu přežít atomovou katastrofu, případně ve vesmíru, protože 60 Parsecs bych rád taky někdy prošel. Zatím se mějte a jako vždycky, ahoj!